Dobrý den, milé dámy. Tak jak se vám daří zvládat páteční den? Já jsem například dneska už 7:30 byla za 3 dny učitelkou svého syna Filipa, abych se přesvědčila o tom, že na něj jako na dyslektika berou všichni učitelé zřetel. No a pak jsem se taky vydala do supermámy, abych zjistila, že nemám klíče od auta, že musím využít tramvaj, takže jsem sem přijela na poslední chvíli. Ale to jsou takové jenom historky zpátku. Já doufám, že už mě dnes nic nepřekvapí, ale vy se můžete těšit na mé hosty a já vám zatím neprozradím, kdo to bude. Prozradím jenom, že supermáma a právě teď začíná. Tak a teď už vám to prozradím. Mým prvním hostem je Ester Stará. Je to speciální pedagožka a také spisovatelka. My teď zůstaneme u vaší praxe spisovatelky. Vy totiž teď vydáváte svoji novou knížku a já bych chtěla, abyste nám o ní něco řekla. Je samozřejmě určená malým dětem? Je to knížka určená dětem asi tak prostě od té první, druhé třídy. Jmenuje se Dušinka Víla věcí. A je to knížka, za které mám velikou radost. Křtíme ji dokonce teď příští týden ve čtvrtek, takže i srdečně zvu. Je to v Divokých matkách v pražském Karlíně. A je to prostě kniha, která tak jakoby pracuje s dětskou fantazií. Je to takové, co by kdyby, a je to o tom, že děti si můžou všímat toho, že věci okolo nich nejsou jen obyčejné předměty a že skutečně s nimi můžou zažít ještě nějaké další dobrodružství. Vy jste maminkou kolika dětí? Já mám 3 kluky. Já mám 3 kluky, potěž pambu. Prosím vás, když jste přišla na to, že byste chtěla něco podobného napsat, jak se to dlouho rodí? Dušinka Víla věcí. Všimla jste si třeba u těch dětí, byla to vaše inspirace, děti? No určitě, tahle knížka, oni už mi ti kluci trošku vyrostli, takže tam už vlastně čerpám spíš i ze své praxe speciálního pedagoga a logopedky a s tím, jak s dětmi hodně mluvím a setkávám se s nimi každý den. Ale tak ta už tolik ne, ale obzvláště na začátku a pak knížka, kterou možná vytáhnu, a pak se to stalo, která vyšla v Albatrosu už asi před 3 lety. Ano. Tak tu jsem psala na mateřské dovolené, když jsem měla spoustu času právě. Jak se to dělala, že jste měla spoustu času? No, takže když dítě spí tak se píše. Tak ta má podtitul, že to je kniha o maličkostech, ze kterých si děti nic nedělají, ale dospělí z nich šílí. Mm-hmm. A to je vyloženě teda o tom, co se stane, když si dítě nečistí zuby, nenosí bačkorky, neuklízí si hračky. Takový výchovný. Ale právě protože jsem věděla, že když se snažím tím svým dětem to pořád říkat, aby to dělali, takže to nemá absolutně žádný efekt, tak jsem vlastně napsala knihu, kde se stane zase něco jakoby neočekávaného. Jo? Takže když si dítě když nesmrká, tak najednou se mu u nosu stane taková obrovská bublina, na které uletí prostě pryč potom, jo, takže co potom. A musím říct, že teda na tuhletu knížku mám taky pěkné reakce. Dokonce je z ní i divadelní představení a Rádio Proglasí nahrálo i jako večerní zíváčky, což jsou jakoby obdoba večerníčku. Ale já bych ještě možná k vaší Dušince. Kolik je tam celkem pohádek? Je tam 7 pohádek. A vždycky tam je nějaký předmět, který tu pohádku jakoby rozehraje. Takže když třeba dítě stojí u trouby a nahřívá si záda, což naši kluci teda zrovna taky jako rádi dělají, tak najednou ten teplý vzduch to dítě prostě vznese do výšky a ono dokáže lítat. A pak to tam má zase ještě další pokračování toho příběhu. Já vím, že skoro každý spisovatel se stane spisovatelem proto, protože má vnitřní potřebu něco sdělovat. Je i toto váš příklad? Já si tím vždycky něco řeším, jo. Takže třeba zrovna tady u té Dušinky skutečně mám pocit, že poslední dobou se setkám s dětmi, které nemají úplně jakoby dostatek fantazie nebo nedokáží fabulovat a tak, tak tam jsem si říkala, že bych sem tak mohla naznačit tu cestu. A u těch dalších knih samozřejmě jsem vždycky něco řešila, takže jasně. To, jestli se k ním dostaneme. To se k ním určitě dostane, protože já bych chtěla, abyste se pochlubila vaší, nevím, jestli úplně předposlední, asi předposlední knížkou, protože jste za ní získala
nějaké ocenění? Ocenění. Dostali jsme dvě zlaté stuhy. Zlatá stuha je soutěž, týká se dětské knihy, vyhodnocuje se každý rok a my jsme dostali v kategorii mladší děti zlatou stuhu i za text, i pak i za ilustrace. Takže to jsme měli obrovskou radost, protože jsme si tuhle knížku tak jakoby vymazlili. My jsme s ilustrátorkou Martinou Matlovičovou. To je tohleto? To je to, co je tady dole v té vitrínce, ano. Jo, to tam, takže ty jsi získala dvě zlaté stuhy. Tahle. Tak my jsme na té knize hodně úzce spolupracovali, protože ona je vlastně, když ji otevřete, tam je obrázek úplně na každé straně. Ona je opravdu bohatě ilustrovaná. A my jsme ji dělali s cílem, že chceme udělat takovou hodně vizuální knížku, která bude vhodná i jak pro malé děti, třeba tak od těch 3 let už, protože o každém obrázku se tam dá dlouze povídat. Navíc jsou tam i takové malé špičky pro rodiče, když budou pozorně se koukat, tak je tam najdou. Ale dá se potom doporučit tahle knížka i nebo dětem v prvních třídách, protože tam je málo textu, hodně obrázků, takže děti mají chuť číst a navíc jsou tam zvýrazněné graficky některé důležité momenty, takže i podle nich se pak to dítě může orientovat. Mm-hmm. Teď mě ta otázka navádí na to, zeptat se vás jako speciální pedagožky. Když má dítě poruchu, ať už čtení, psaní, jazyka, tak je možné, že prostřednictvím takto třeba barevných knížek se dá získat láska ke čtení, když to nemám od Boha dáno. Taky. Řekla bych, že taky, ale rozhodně na poruchách učení se musí pracovat. Nelze očekávat, že se to samo nějak vyřeší, že najednou dítě získá chuť ke čtení, protože tam skutečně dochází k nějakým změnám v tom vnímání toho textu, ale té technice čtení. A na tom se musí pracovat, aby dítě odbouralo ty počáteční prostě komplikace, protože tou běžnou metodou, tak jak se to učí ve škole běžně, tak třeba není schopno, ale samozřejmě vhodný výběr textu a vhodný výběr knihy samozřejmě může výrazně ovlivnit, jestli vůbec to dítě bude chtít být čtenářem nebo ne. Já mám na vás ještě spoustu otázek, například to, že píšete také knihy o logopedii, ale o těch už si musíme popovídat zase příště. Já vám tentokrát moc krát děkuji za návštěvu u nás. Super, mámě, mějte se hezky a nashledanou. Děkuji, nashledanou. No a vy už tradičně jste zvyklí, že v pátek od nás dostáváte tipy kam o víkendu, takže i tentokrát tomu nebude jinak. Pojďte se podívat, kam jsme pro vás co všechno připravili. Přesně v pravé poledne se rozsvítí vánoční strom splněných přání. Tento projekt uspořádala pro 300 dětí z azylových domů a komunitních center Armády spásy nezisková organizace Dejme dětem šanci. Návštěvníci, kteří se u stromu přání zastaví, si mohou vybrat písemné kreslené přáníčko konkrétního dítěte z dětského domova a mohou mu ho splnit. Strom slavnostně rozsvítí patronka projektu Ilona Čáková. Národní zemědělské muzeum Praha vás v sobotu srdečně zve na košt svatomartinského vína a gastronomických specialit. Takže kdo nestihl v pondělí ochutnat svatomartinskou husu, hurá do muzea. Pro děti bude připravený bohatý program od řemeslných dílen přes interaktivní výstavy. Více než 80 souborů a divadel z 22 českých a moravských měst se zapojí v sobotu 16. listopadu do prvního ročníku festivalu Noc divadel. Divadla připravila pohádky, dětské zážitkové hry i třeba workshopy pro nejmenší. V odpoledních hodinách odstartuje i program pro dospělé, který bude probíhat až do noci v některých prostorech až do ranních hodin. Diváci se mohou těšit na opravdu netradiční a různorodé zážitky. Hrát se bude nejen na prknech velkých divadel či menších alternativních prostorech, ale i na ulici a například ve vestibulu metra či nádraží. V rámci doprovodného programu k výstavě 160 let pro Pražany se v Národním technickém muzeu představí hasičtí potápěči. Ukážou například své suché obleky, celoobličovou masku s komunikací, láhve, vyzvedávací vaky i transportní jednomístnou barokomoru. Celá výstava připomíná 160 let práce pražských hasičů, ať už potápěčů či chemiků, lesců nebo preventistů. Neděle bude v pražské zoo patřit příbuzným nejlepšího přítele člověka. Slaví se totiž Den psovitých šelem. Zlatým hřebem celého programu bude křest 4 štěňat psů pralesních, která se narodila 18. července letošního roku. Na úspěšný odchov této vzácné šelmy, kterou můžete z českých zoo vidět jen v Praze, čekala zoologická zahrada dlouhých 12 let.
Role kmotra se ujme herec Jan Podměšil. No a vás teď čeká rozhovor mé kolegyně Báry Sedláčkové, který dělala s paní Janou Vadasovou a povídali se na velmi zajímavé téma. A to téma bylo vývojový pohybový aparát u miminek, jestli to děláme jako maminky správně. Jana Vadasová, fyzioterapeutka, už tady se mnou sedí ve studiu. Dobrý den. Dobrý den. Na začátku bychom mohli říct, na co by se ty mámy s těmi nejmenšími miminky měly zaměřit v tom pozorování. Vím, že za chvilku poběží reportáž, ale pojďte nám krátce něco k tomu říct. Tak každá maminka je strašně šťastná na začátku, že se jí narodilo krásný miminko a často nevidí některé drobné detaily, protože její miminko je prostě nejkrásnější. Ale je dobře si všímat, jestli to miminko se vlastně točí, protože zpočátku to ještě není aktivní pohyb. Jestli se točí na jednu i na druhou stranu. Zpočátku ani děcko nemá kontakt, takže nejprve maminky lákají ty miminka, aby se na ně vůbec začaly dívat. To se postupně všechno rozvíjí. Takže na začátku je vlastně radost z narozeného miminka. Miminko je zdravé, krásné, ale my si budeme povídat, jaké drobné odchylky můžou rodiče u toho miminka vidět. Tak na ty drobné odchylky se podíváme do reportáže, kde jste nám to názorně ukázala i s miminkem. My tady máme teď 3měsíčního chlapečka. Pojďte nám prozradit, čeho si maminka nebo i tatínek můžou u takhle malinkýho tvorečka všímat. Tak, když se díváme na takhle malinký miminko, tak se s ním musíme nejdřív dát do nějakého kontaktu. Já si ho počím, jo, a musím opatrně, aby jsme ho nerozlobili hned na začátku, aby jsme si ho mohli prohlídnout a vyšetřit. Sledujeme, jak to děťátko na těch zádičkách leží. Dívám se, jestli leží symetricky, kam točí hlavičku, sleduju, co dělá ručičkama, co dělá nožičkama, jak se chová celý ten trup. Zjednodušeně řečeno hodnotím, co všecko u toho děťátka můžu na těch zádičkách vidět. To, co já pozoruji jako terapeut, jsou ty detaily. Sleduju, jak otvírá ručičky, jak se dívá. Sleduju každý detail i postavení třeba zápěstí. A podle toho pak to děťátko můžeme hodnotit. Teď tady u toho našeho Tobiáška, kterýho tady máme, se díváme na zejména symetrii, protože u něho je právě problém v asymetrii ve vývoji. Když se podíváme, tak na první pohled můžeme vidět, že pravou ručičku má zavřenou a levou ručičku má otevřenou. Teď se dívá, protože se dívá do kamery, tak vidíme, že se dokáže natočit na pravou stranu. Ale když se podíváme pak blíž a on se nám otočí na stranu druhou, možná až tam najede kamera, tak to uvidíme, tak on se pak do levé strany otočí daleko víc než doprava. A u něho právě můžeme pozorovat, že vývoj není úplně ideální, protože se nevyvíjí Tobiáš v symetrii. Teď vidíme, jak když otočil hlavičku do levé strany, tak tu hlavičku otočil daleko dál než doprava. Teď se dívá na maminku a doprava dotočí jenom částečně, zatímco doleva dotočí, teď to můžeme vidět. Jo? Tam, kam se otočí hlavička, tam pak, teď to můžeme pozorovat, můžeme vidět i otevřenou ručku, krásně otevřenou. Ale když se pak Tobiášek bude točit na druhou stranu, Tobí, tak, čau. Když se bude točit na druhou stranu, tak tam opravdu vidíme, že zůstává ručička v pěstičce a on tu hlavičku nedotočí. Toto je základ budoucího neúplně ideálního vývoje. A proto, když si u děťátka všimneme tohoto nedostatku, tak to je pak potřeba mu pomoct a tuto situaci řešit.
podíváme se teď na miminko, jak vypadá v poloze na bříšku. Už by se mohl v tomto období začít opírat o ručičky, ale právě to, že se vyvíjí asymetricky, teďko vidíme, že vlastně nám z té polohy padá. Jo? Je nestabilní a ta asymetrie ho rozhodí natolik, že nezůstává ležet na tom bříšku. Je na tom bříšku nespokojený. To tak, je nespokojený a to je z toho důvodu, že jednak projevuje se tady víc ta asymetrie a pak ta svalová koordinace, která mu tady schází, mu neumožňuje to vzpřímení na těch ručičkách. On se o ty ručky neopírá a proto je nespokojený. My jsme se teď povídali o tom, jak vlastně pozorujeme asymetrii v leže, zkoušeli jsme na zádičkách, na bříšku. Pojďme teď ale trošičku rozebrat, když maminka či tatínek miminko chce chovat. Mm-hmm. Jak správně, když už teda vidíme, tady jsme měli ten zákon hlavy doleva, jak správně chovat miminko, jak ho vzít, aby mu to bylo příjemné? Vždycky je důležité podporovat to, co chceme a nepodporovat to, co vidíme, že není správně. Takže když takovéto miminko vezmu do ruky a budu ho držet tímto způsobem, tak vlastně bych podporovala, jako to ukazuju na té panence, tak bych podporovala jednak ten záklon, který u něho taky převládá, a pak to, že on by točil tu hlavičku do té svojí levé strany. Jo? Když budu chtít, abych změnila vlastně toto držení, tak to, co můžu udělat úplně jednoduše, že si to miminko dám vejš, ukážeme si to přímo na Tobiáškovi. Poprosíme maminku, aby vzala Tobiáška do ruky, já budu ukazovat na panence, tak, a dáme si ho výš, tak, aby on mohl se dívat přes ramínko a pak má tu hlavičku rovně, jo, a my vlastně korigujeme to držení té hlavičky, tak. A toto je jeden způsob, jak můžeme už tomu děťátku prospět. Jenom tím, že ho držíme líp. Když ho budu chtít držet ještě jiným způsobem, tak si ho můžu vzít na levou ruku, tak, abych jeho stimulovala k tomu, aby se díval na maminku doprava. Tak. Tuto polohu asi nemá moc rád. No? Takže takto bychom vlastně motivovali to miminko k tomu otočení hlavičky do té pravé strany. Dobře, tak ho teďko nebudeme trápit. To se ještě naučíme. Jsme zpátky ve studiu, já jsem úplně dojatá z toho dětského pláče. Ve chvíli, kdy jste ukázala to chování miminka, jak mu podporovat to, co bychom chtěli, aby se zlepšilo, je možné, že se tím třeba správným nošením vyhneme tomu dnešnímu velkému strašáku mezi maminkami Vojtově metodě? Záleží na tom, jak velký nedostatek to miminko má. Mm-hmm. To znamená, jsou miminka, které se narodí a mají otočenou hlavičku, tak jako jsme viděli u tohoto Tobiáška. Mm-hmm. Mají otočenou hlavičku hodně do té jedné strany. A pak je opravdu potřeba tomu miminku výrazně pomáhat, protože když to necháme, tak ta hlava se do té druhé strany sama neotočí. Mm-hmm. Navíc jsme viděli i u Tobiáška, že je ovlivněno celkové držení těla, že tam, kam se otáčí miminko, tak tam se rozvíjí i pohyb končetin. Na druhé straně zůstávala třeba pěstička, to jsme tam měli možnost vidět. Mm-hmm. Takže když je ten problém výrazný, tak je opravdu potřeba intenzivně cvičit a to už je otázka nás, fyzioterapeutů. Pokud má to děťátko tu odchylku jenom malinkou, tak často stačí právě ta stimulace, kterou může udělat sama maminka nebo rodiče oba.
To znamená to dítě lákat, aby se točilo na tu druhou stranu, kam samo moc nechce, ukazovat mu hračky, povídat si s ním, polohovat ho různým způsobem. I v tom chování, jak jsme se snažili ukázat, vlastně měnit to držení. A když je ta odchylka opravdu velmi malá, tak to třeba i stačí. Uh-huh. Fungují třeba taky takové ty válečky z plen, které se mají podkládat děti, dávat jako k hlavičce, aby to otáčelo na druhou stranu a tak? Tuto představu má mnoho rodičů, ale je to bohužel obráceně. Když má dítě otočenou hlavičku jako Tobiášek doleva a já ho z té levé strany podložím, tak on bude s tou překážkou bojovat a bude vlastně posilovat to, co nechceme. Takže my nepotřebujeme podkládat, to můžu udělat, když to miminko usne. A já ho napolohuju, aby se netlačila ta hlavička pořád vlastně na jedné straně, na jednom místě. Takže když dítě spí, tak můžu polohovat, ale jinak by tou překážkou vlastně bych způsobila spíš posilování toho, co nepotřebujeme. Já jsem zmínila tu Vojtovou metodu jako velký strašák. Jakým způsobem teda potom, když maminky by měly začít docházet na tu Vojtovou metodu, co by o tom všechno měly vědět a jakým způsobem by se měly, řekněme, učit s tím dítětem cvičit tak, aby to opravdu ten strašák nebyl, aby nebrečela i maminka, i dítě a neměli z toho všichni prostě potom pocit, že jdou k fyzioterapeutce jak na zkoušení k tabuli. A to je třeba jako můj případ, kdy potom doma cvičíte a bojíte se přiznat, že jste necvičili, tak si navymýšlíte opravdu jak ve škole. Já bych si moc přála, aby všichni terapeuté měli dost času s maminkou a vůbec, když jsou nejlépe, když jsou tam oba rodiče, aby s těmi rodiči mohli mluvit, aby jim mohli říct, tak, aby rodiče věděli alespoň ty základy, co je problém, co je potřeba řešit, proč budu zrovna to, co cvičím, dělat, k čemu to má vést. Protože když pak rodiče mají jistotu, vědí, o co jde, mají jistotu, že to, co dělají, k něčemu vede, tak to mohou dělat dobře. A i to miminko pak to lépe snáší, protože když je maminka nespokojená, vystresovaná, a ještě má cvičit, tak o to víc pak to miminko pláče a je to takový začarovaný kruh. No a ještě taková ta věc, když třeba já jsem měla pocit, že jsem podkládala postýlku, aby dítě nemělo rýmu a potom mi fyzioterapeutka řekla, že vlastně tím, že jsem tu postýlku dala do zvýšené polohy, je dítě víc prohnuté, protože se jako zachytávalo nožičkama, aby teda nesjíždělo. A myslím, že to nemám, nebo že vím, že jsem to neměla já, ale i spousta mých kamarádek, které mají malé děti, si říkalo, že za ty problémy těch dětí můžou vlastně oni. A já do dneška mám takový pocit, že kdybych tehdy dělala něco líp, tak pak jsme třeba nemuseli projít to martyrium toho cvičení. To je taky věc, která mě trápí. Rodiče by se neměli trápit tím, že něco způsobili. Oni by měli vědět, že těch faktorů, které vstupují do hry, a o tom jsme si minule povídali, je hodně. A já jenom, promiňte, já vám do toho skočím, protože mě teď právě z režie nahlásili, že nám do studia někdo volá. Takže halo, kdo to je? Jsme moc rádi. Dobrý den, tady Petra z Jirkova. Dobrý den, tak co, máte nějaký dotaz, nebo co nám chcete sdělit? Já jsem se chtěla zeptat, mám vlastně miminko, teď nám skončilo 6 nedělí, a jestli je v pořádku, že naprosto bez problémů pase koníky a mám pocit, že se snaží už i přetáčet vlastně z bříška na zádička a ze zádička na bříško, jestli to není moc brzo. Pojďme do sova. To je hezký dotaz. Jsou miminka, které se vyvíjí překotně rychle. A jsou takové děti, které pak chodí třeba už v 10 měsících. Ale domnívám se, že tady se o toto nejedná. V 6 týdnech se spíš domnívám, že to děťátko nemá úplně ideální koordinaci a převládá záklon. Na základě toho záklonu pak dětičky jsou nestabilní. Ono to vypadá, jako že se dítě opírá o ručičky, ale většinou převažuje ten záklon a na základě toho pak se vlastně dítě jakoby otáčí.
Ale samozřejmě by bylo potřeba toto miminko vidět a konkrétně si říct, co všecko tam můžeme hodnotit dobře a co všecko je potřeba třeba zase lehkou stimulací řešit. Takže byste doporučila Petře návštěvu u fyzioterapeuta? Pokud by měla zájem, myslím si, že by to bylo dobře a že ona by pak měla tu jistotu a ten klid a věděla by, co vlastně podporovat a co ne. My moc děkujeme, že jste nám zavolala. Jestli vlastně mám podporovat to dávání na bříško nebo ne? Vždycky je dobře miminka na bříško dávat, ale musím se dívat, co to miminko na tom bříšku dělá. A to se obávám, že takto po telefonu nejsem schopná úplně správně zhodnotit. Ráda bych to miminko viděla a budu moc ráda, když se maminka obrátí, ať už na mě nebo na kohokoliv z fyzioterapeutů, a když jí bude moc poradit. A já jsem si předchozí rozhovor velmi užila, protože jsem se vrátila o 6 let nazpět, kdy já jsem cvičila se svými dvojčaty a všechny tyto rady, kdybych věděla, tak bych to možná dělala důsledněji a lépe. Naštěstí holky se vyvíjejí dobře, ale v každém případě vy se můžete těšit na další zajímavý rozhovor právě s touto dámou, kterou byla Jana Vadasová, protože ji tady budu mít v pondělí a budu si s ní povídat o detoxu pro naše děti, jestli je vhodný nebo nevhodný, a také o zdravém vývoji dítěte. No a zdravý vývoj dospělých, ať už mužů nebo žen, to je další téma, na které jsem si pozvala cvičitelku, nebudu schválně říkat aerobiku, cvičitelku Terezu Semrádovou. My jsme si minulý pátek povídali o tom, že pánevní dno nemají jenom ženy. Zopakujte to ještě tady našim pánům, oni to rádi slyší. Samozřejmě pánevní dno mají děti. Muži, ženy, všichni do jednoho. Přesně tak. Já jsem to samozřejmě chtěla zlehčit. Já jsem chtěla, aby jsme si tohleto uvědomili všichni, že prostě jak ženy, tak muži máme tohleto samé vybavení. Myslíte si, že když se podceňuje posilování pánevního dna u dospívajících dívek, že to může mít potom nějaký negativní dopad v jejich dalším životě? Určitě. Těch negativů je docela dost. Ať už od špatného držení páteře, můžou se zhoršovat i skoliózy, lordózy a podobné zakřivení, nezdravé zakřivení páteře. A samozřejmě to se pak přenáší až do bolesti krčních problémů, krční páteře. Je to hlavně všechno o nastavení správné té pánve, která by teda měla být v tom neutrálním postavení, správné dýchání, a proti tomu nám pracuje pánevní dno. My za chvilku budeme cvičit, ale shodneme se společně na názoru, že když se neposiluje pánevní dno včas, že může být problém třeba s otěhotněním, nebo naopak třeba s potratem u ženy? Přesně tak, může docházet k potratům i například ve vyšších měsících, protože to pánevní dno, jak jsem minule říkala, nefunguje jako ta trampolína, která brzdí dopady, ale povoluje se a tím pádem to všechno klesá a může se ledaco způsobit. Ať už ten potrat nebo nemožnost otěhotnění, s čím vlastně pracuje i Mojžíšová metoda Mojžíšovy, kdy ona prostě nastavuje tu pánev tak, aby byla správně, aby ty orgány, které jsou uloženy na to, pánví byli ve správném postavení a pak to všechno správně pracovalo proti sobě. Co když máme ženu, která aktivně sportuje, dělá aerobik a je tam spousta dopadů na pánevní dno. Je i toto problém, který může mít příčinu nějakých neduhů třeba při otěhotnění? Určitě. Ty aerobiky, trampolíny a podobné věci, doskoky, jakýkoliv doskoky, vlastně jsou enormní zátěž na to pánevní dno, kdy pokud to není všechno správně posílený, tak prostě je ten tlak na tu pánev tak veliký, na to pánevní dno, že prostě to všechno může začít klesat a můžou docházet opravdu k velikým problémům. Od vyhřeznutí dělohy až po další problémy. No ale já si myslím, že když žena má ráda aerobik, naštěstí dneska už se neskáče vysoký, ale už se dělá nízký aerobik, miluje tuhle tu činnost a měla by se jí vzdát jenom proto, že prostě trpí inkontinencí anebo povolením svalstvem pánevního dna, kterou má jinou podobu. Jsou tady určitě cviky, které když ona bude cvičit, tak se to zlepší, anebo se musí definitivně vzdát této aktivity? Já bych doporučila omezit tuto aktivitu, to znamená jednou
maximálně dvakrát týdně, určitě ne třikrát, čtyřikrát a více. A kompenzovat to právě tímhletím posilováním na to pánevní dno, já doporučuji, protože nejvíc sama mám ráda metodu Pilates, která na to pánevní dno, na ten spodek, na to bříško, na to i vnitřní svaly je vlastně nejúčinnější. Takže já vždycky říkám třeba oblíbená zumba, říkám holky, nemusíte se vzdávat zumby, ale kombinujte to ještě s tím dalším posilováním, tak abyste to prostě zachovávali. Jasně, na zumbu sedíte vyřádit, prostě zábava, aerobik, prostě, jo, všechno zábava, holky to hrozně baví. Říkám, ale pak nezapomeňte i to prostě kompenzovat tím pilátesem, tím posilováním těch vnitřních pánevních svalů. A to já bych teď ukázala, protože třeba maminky jsou doma, nedostanou se do tělocvičny, ale přesto ví, že přece je nějakým způsobem sužuje problém inkontinence. Asi by se možná mohli vysvětlit slovo inkontinence. Únik moči. Samovolný únik moči, přesně tak. Který nemusí být tak velký, může být prostě malý, přesto nějakým způsobem nás může omezovat. Tak jaké cviky byste doporučila těmto ženám? Tak já bych začala cvičením v leže, protože je to nejjednodušší pro naši představu. Čím se budeme dostávat výš, ať už set na židli, který samozřejmě se dá kombinovat krásně v kanceláři nebo i v MHDčku, až stoj, což je podle mě nejtěžší uvědomění si a nejtěžší to vůbec všechno správně aktivovat. Takže já se položím na zem. Vy se položte na zem a já vás ještě doprovodím jednou otázkou. Vy jste mladionka. Kolik vám je? 25. 25. Máte určitě své kamarádky, vrstevnice. Řeknu vám intimně tuto věc, jako cvičitelce, já mám problém. Jak oni tyhle ty mladé holky poznají, že se u nich něco děje? Já jako starší dáma to u svých žen poznám, nebo si o tom už jako hovoříme. Mají mladé holky? Mají problém, obzvlášť dneska, kdy je hodně alergií, astmatiček a podobně, kde je prostě kýchání, jasně, kašlání a podobné věci. To je obrovský nátlak na to pánevní dno, kde prostě může docházet k tomu. Takže to je takové zjištění, že když to úplně všechno dole nedrží při kýchnutí, tak to není v pořádku a mělo by se s tím něco dělat. Tak. Ale mělo by se, já bych to spíš chtěla říct, že by to měli všichni cvičit. Nejenom když dojde k problémům, tak prevenci. Už je pozdě, ale prevence. Jo? Tak pojďte. Tak, jdeme na to. Takže. Můžu sedět určitě, jako cvičitelka, určitě. Můžu se na vás dívat. Položíme se na zem, srovnáme si hezky chodidla. Kluci, vidíte nás dobře? Užíváte si to? Tak jo. Položíme se na zem, chodidla na šíři kyčelních kloubů a položíme si ruce jenom takhle na pánev. Aby jsme prsty měli na stydké kosti a dlaně na pánevních trnech. A první, co musíme si uvědomit, že vtahujeme tedy pánevní dno, nestahujeme zadeček k sobě, ale vnitřní svaly. Jako, jak jsem minule říkala, to připodobnění vtahování toho tamponu do sebe. A nebo to zapínání zipu, to se mi taky líbilo. Zapínání zipu, ano, přesně tak. Tady nám může pomoct, že lehce podsadíme tu pánev a pozor, s výdechem, je to jednodušší varianta, takže s výdechem začnu vydechovat a vtahuju do sebe to pánevní dno. Taky cvičím. A nádech povolit. A zase, lehce podsadíme pánevní dno, s výdechem začneme vtahovat a nádech povolíme. To je jeden z možných takový nejjednodušší úplně cvik. Tohle se samozřejmě jde dělat krásně i na židli, kde se zase opět krásně posadíme a zase s výdechem vtahujeme do sebe to pánevní dno. Takže s výdechem vtahujeme, ano. Není to s nádechem. Ne. Nádech, kdy vlastně jde naše bránice, jde dolů, břišní dutina se naplňuje, naše plíce se zvětšujou, tak proti tomu už dochází obrovský tlak na to pánevní dno. Takže pro nás jednodušší, když vydechujeme a vtahujeme dovnitř. A vtahujeme to do sebe. Takže samozřejmě jde to cvičit s nádechem, s výdechem, ale ten nádech je, řekla bych, trošičku vyšší level. Výdech je prostě jednodušší varianta. Takže tohle je první na zemi, jednoduchá věc. Totéž jde v sedě, totéž jde ve stoje, mírné podsazení s tím, že vtahujeme do sebe. Potom mám ráda takový cvik, kdy si zvedneme jednu nohu nahoru, ano, do takzvané stoličky, protilehlou ruku si položíme na koleno, na stehno, jo, pozor, nepokládáme ho z vrchu,
ale na stehno. A teď začne probíhat takový malý souboj mezi mojí rukou a mým kolenem, kdy koleno tlačí do ruky, ruka tlačí do kolene a já proti tomu zase zapínám ten zip a povoluji. Opět s výdechem zatlačím proti sobě, vtahuji pánevní dno a nádech povolím. Kdyby ženy dneska nepochopily, jak mají úplně správně dýchat, lze tento cvik aplikovat i bez toho dýchání, aby měl nějaký efekt? Určitě, určitě. Jde prostě jenom o to vnímat to vtažení toho pánevního dna. Pokud já vždycky říkám, já vám dávám ideální návod na to, jak dýchat. Kdyby měl být nádech, kdyby měl být výdech. Ale pokud je to někomu nepřirozený a bylo by to pro něj strašný stres se soustředit na to, jak to říkala, když byl ten nádech, když byl ten výdech, tak na to zapomeňte a prostě soustředte se opravdu jenom na tu aktivaci toho pánevního dna, aktivaci těch vnitřních svalů. Vy jste přinesla míčky, já bych nechtěla, aby se odnesli domů, aniž bychom je použili. Tak co můžeme dělat s tímto overballem? Tak, míček na polovic na fouknutí. Ideální verze je sednout si na něj. Do takového sedu, nebo já doporučuji někdy pozici diamantu, takzvanou otevřený nohy. A tady vlastně nám ten míček tlačí na to pánevní dno, tlačí ze spoda. Ano, ale hlavně je to balanční věc. Je to balanční věc, ano, ale tady pro tu naši vizualizaci toho pánevního dna, kdy vtahujeme, tak on nám jakoby ten míček tlačí na ten spodek a trošičku jakoby to tak jako pomáhá. Uvědomění si toho. Jo, uvědomujeme si to. Vždycky říkám, zkuste jakoby ten míček vtahnout do sebe. Jo, samozřejmě další plusy. Milé dámy, podívejte se, jak cvičitelka si v pohodě pustí ruce. To samozřejmě ve fázi, kdy to není úplně všechno v pořádku, se nedáří jenom tak. Určitě. Takže ten míček, další ty přínosy, jak jste říkala, tím, že to je balanční pozice, tak nám posiluje i vnitřní svaly a krásně pak sedíme rovně, krásně sedíme vytaženě. Tak milá cvičitelko, asi jsme to všechno nevyčerpali, ale vy jste mladá, máte spoustu času, takže já bych vás poprosila, jestli byste ještě jednou za námi nepřišla a že bychom doťukli celý ten zásobník cviků, že bychom to ženám všechno připravili v takovém balíčku, aby mohli na svalstvu pánevního dna pracovat. Já vám děkuji za návštěvu, mějte se hezky. No a my už se teď půjdeme podívat za naší redaktorkou Kristýnkou, která si udělala výlet na svatební expo. No a tam pro nás získala informace, které jsou pro naše maminky, takže trendy, které jsou pro naše maminky. Něco starého, něco nového, něco půjčeného a něco modrého. To vše by měla dodržet každá nevěsta, která míří k oltáři. Pokud by však na něco náhodou zapomněla, veletrh svatební expo by to určitě připomněl. Probíhal tento víkend na Praze 6 v naší metropoli. Letošní rok, roční 2013, je naším třetím svatebním expem v těchto krásných prostorách Crown Plaza v Dejvících. Předcházela tomu jeden malinký veletrh, který jsme se zkoušeli. Zdali to je věc, která je zajímavá pro snoubence, protože my jsme specifičtí tím, že jsme první svatební veletrh sezóny. Jsme na podzim. Většinou zde byla v České republice tradice, že svatební veletrhy začínají až po novém roce a jsou leden, únor, březen. Snažíme se, aby jsme ten záběr měli co nejširší. Je tomu uspůsoben ten veletrh, že v podstatě jsou zde zastoupeny téměř všechny svatební zboží a služby. Jsou tady tradiční věci, jako svatební šaty, svatební prsteny. Je tady podstatně více zaměřeno na místa, na obřady a na hostiny, protože právě toto je ta roční doba, kdy si poměrně hodně ženichů a nevěst snaží zamluvit ten termín na svatbu a na obřad a na hostinu, tak aby potom už měli lérní klid na plánování té své svatby. Pak, co se týče dalších věcí, tak samozřejmě jsou to svatební doplňky, jsou to svatební dorty, je to líčení, kosmetika, jsou to automobily, svatební doprava, jsou to svatební dary a další věci. Jsou tam věci ke cateringu, k programu. Je tady DJ, jsou tady smyčcové kvarteta a další lidé, kteří do svateb dělají.
A jelikož se nacházíme v pořadu Supermáma, nesmíme zapomenout na maminky. A to už nastávající či skupou dětí za zády. Ani na ty Expo nezapomnělo. Každý kvalitní svatební salon má kolekci, má nabídku šatů pro těhotné nevěsty. Stejně tak potom vlastně šaty pro družičky, či pokud má teda maminka už potomstvo. Takže v každém případě na tuto nabídku se pamatuje. Co se týče potom vlastního programu, nebo jakým způsobem se dá zařídit i dobrá svatba pro maminku nebo nevěstu, která je tady těhotná, nebo potom pro maminku, která má dítě, tak vlastně jsou specializované firmy, které se starají o speciální program na hlídání dětí, a aby se děti nenudily, aby se to rodiče mohli užít, tak aby děti byly pod kontrolou, takže to určitě dneska je poměrně snadná záležitost. Takovýhle program si buď sám ušít, nebo si ho nechat připravit od specializované firmy. Co se týče potom těhotných nevěst, určitě má tedy nabídku služeb na své oblečení, a potom samozřejmě my doporučujeme, co se týče té vlastního průběhu svatby, aby potom bylo pamatováno na to, že vlastně ona by ta nevěsta měla mít relativně co nejmenší výdaj energie, byla mít nejvíc v klidu, takže my třeba takovéto svatby jsme realizovali, měli jsme jich určitě pár, tak jsme říkali nejlepší, aby všechno probíhalo na jednom místě, obřad, hostina, oběd, večeře i potom vlastní ubytování, aby se třeba mohla jít odpočinout a mohla ten den jaksi přestát ona v pohodě i s miminkou, aby tam nebyla žádná velká zátěž. Listopad, jak mi teď tady pánové napověděli před 24 lety, jsem prožívala velmi aktivně. Byla jsem ještě v Kroměříži a můj otec si tenkrát hrdě nasadil trikoloru a vyrazil do kroměřížských ulic a já jsem to potom s ním doma probírala. Ale jak to vnímají dnešní čeští studenti, tak na to se teď budeme v následující reportáži podívat. Čeká nás významné datum 17. listopadu, kdy v roce 89 proběhla revoluce. Já vím, že teda většina z vás, nebo asi všichni, jste komunismus nezažili, ale co si myslíte, nebo jak si myslíte, že byste dneska žili, kdyby ten 17. listopad neproběhnul? No, tak určitě bychom nemohli cestovat, jako třeba dnes, což upřímně mě by asi hodně vadilo, protože já mám strašně ráda cestování a ráda jezdím do míst, které jsou třeba úplně jinak kulturně zaměřené než evropské země. No a taky pravděpodobně by jsem nežila na tak dobrý životní úrovni jako teď. Že bychom asi měli méně peněz a celkově myslím, že by to bylo horší, než to je teď. Já myslím, že by tu nebyla určitě taková podpora podnikání, jako je teď. A taky si myslím, že by to byla dost cenzura. No tak já musím souhlasit s Klárkou, že rozhodně bychom nemohli tolik cestovat, protože komunismus, ten režim jako takový, by se to asi hodně pohlídal. A myslím si, že dost i ten strach z perzekuce určité, tak lidé by si možná škodili víc než teď, právě kvůli tomu strachu, který by měli z toho režimu jako takového. Báli by se vyjadřovat svoje názory a to si myslím, že není úplně správné. Bez pochyby jsme se asi měli hůř než teďkon. Bylo by tam samozřejmě to míň toho cestování. Potom docela se mi příčí představa toho, že bychom třeba, kdyby to pokračovalo dál, že bychom mohli být ještě třeba pod Ruskem nebo ještě s nějakýma jinýma socialistickýma zeměma. A já myslím, že je to lepší takhle, jak to je. Tak pominuli skutečnost, že ta životní úroveň mé rodiny by byla podstatně nižší, plus vlastně by jsem nemohl být ani tady na tom místě na soukromé škole, protože to je vlastně protože nějaké vyčlenění bylo proti té ideologii samotné, tak si myslím, že by se to asi pro mě nejvíce by se mi příčilo jako život v nějaké informační bublině, kdy je to podobné třeba v Severní Koreji, kdy vlastně oni jsou odříznutí od okolního světa a nemají tam ty prostředky, nebo jak vlastně poznat okolní svět, takže žijou v nějaké bublině a vlastně ta ideologie neskutečně masíruje a ty lidi třeba svým způsobem mají až vymyté mozky, podle mě tím. Jo, asi bychom nežili tak, jako žijem teďka, myslím, jakoby na té životní úrovni. A asi neměli jakoby takových zkušeností třeba z ciziny, ale je otázka, jak bys to vyvíjelo, kdyby se to nestalo.
Tak určitě to cestování, to by byl asi hlavní problém, ale myslím si, že i to studium by pro nás bylo mnohem těžší. A třeba hlavně pro holky, že by měly problém s tím studovat třeba vysokou školu, což jakoby v té době třeba nebylo ani možný. A nebo to prostě ty lidi neakceptovali. Proč zrovna jenom pro holky? No, myslím si, že jakoby ty děvčata v tom byly trochu utlačováni, jak ty chlapy. Že to bylo trošku jako... Že... Nadržovali chlapům. Jo, přesně tak. Což už teďka vůbec tak není bráno, jako v Británii je královna a už se jakoby ten rozdíl mezi chlapem a ženou jako nebere tak velce, jako předtím si myslím. Páteční supermáma je už opravdu u konce, ale připravujeme už pondělí. O tom, že se s vámi budu podílet o rozhovor s paní Janou Varasovou, to už jsem vám říkala. Budeme si povídat o detoxu našich dětí, jestli je vhodný nebo nevhodný. A pak za mnou přijde host, na kterého se moc těším. Je to rozvážný, klidný člověk, jmenuje se pan Václav Mertin a s tím si budu povídat o výchově k osobnímu růstu a o tom, abychom své děti vychovali k zdravému sebevědomí. No a jestli vás zajímá, kam vyrazím já o víkendu, tak já vezmu své děti, půjdeme do Prahy a budeme si užívat svobodu. To udělejte možná i vy, možná se tam potkáme. Mějte se moc hezky a naschledanou.